Takže čus lidi, vítám vás u dalšího videa a dneska si ukážeme, jak rozebrat konzoli PlayStation 2 Slim. Takže vezmeme si, máme takhle konzoli, vypojíme z ní veškeré ovladače, joysticky, vytáhneme CDčko, všechno dáme pryč z toho a vezmeme si takhle holou konzoli. Otočíme si ji díkem od CDčka na spod a před námi se objeví tady ty krytky. Je tady přesně 6. 6 takových krytek ve tvaru čtverce. Přiblížím na kameru. Jedná se o přesně tyto kryty. Tady jsou. Tady další. Takže nám jde teď o to, abychom je nějak odstranili. Pod nimi se schovávají totiž šrouby, na které drží vlastně konzoli. Hromadě. Takže vezmeme si plochý šroubovák a vlastně tímto způsobem odstraníme krytky šrouby. Takhle. A přijde poslední. Takže kryty na šrouby jsou pryč a objevily se nám tady samotné šrouby. Takže teď nám nezbývá nic jiného, než je všechny vyšroubovat. Vezmeme si křížový šroubovák, který odpovídá velikosti hlavičky a povolíme všechny šrouby. Tak, šrouby máme povolené všechny. A teď odstraníme spodní víko PlayStation. Tady si dávejte pozor. Vlastně jak odstraníme ten kryt, tady to, z této strany to je všechno pořádku nadzvednout, ale z té druhé strany, tady, jak vidíte tuto část, tak tady si musíte dávat pozor, abyste ten klid nezlomili, tady to je trošku obtížný, ale trošku se zatáhnete směrem vlastně do strany a ono vám to takhle vyskočí. Takže otočíme si konzoli tak, jak má být a odstraníme vrchní kryt. Ten si někde položíme, si ukážu na kameru. Kryt. Takže pokud chcete čistit konzoli, tak normálně to vezměte. No to můžete setřít vlhčeným ubrouskem, potom to vzít nějakým dalším ubrouskem nevlhčeným a odstraníte takhle nečistoty z PlayStation. Tak, tady máme srdce celé konzole. Vidíme tady laser, větrák, plazení, prostě vše. Takže jdem rozebírat dál. Takže jako první věc si vlastně vycvakneme tento malý panel pro spouštění konzole a resetování konzole. Takhle jednoduše začít zatáhnout nahoru a už tam nedrží v tom krytu. A teď vyndáme samotný střech konzole. Tady máte u vlastně vstupu pro joysticky. Tady je křížový šroubek, který musíte povolit. Takto. Teď už konzole bude sama vyndat. Konzoli chytneme tady zezadu
vlastně tady nazvedneme ji, nazvedneme celý ten vnitřek, takhle vytáhneme celou konzoli. Tak, tady máme spodní kryt konzole. Tento spodní kryt, na rozdíl od toho vrchního, můžete ho klidně hodit do sprchy, osprchovat to a nechat to usušit, protože tady vlastně není, co by mohlo vlastně se vodou poškodit nějak, nejsou tady žádné železné plechové věci, nic, takže to můžete normálně ponořit do vody a nechat to usušit, takže tak. Tak, tady máme vlastně celý ten systém PlayStation. Teď se pustíme do vyčištění laseru. Takže posuneme si laser směrem vlastně k tomu rotoru pro CD, to si to posuneme, a vezmeme si vatovou tyčinku. Většinou vatová tyčinka a nějaký přípravek s alkoholem. Tak já použiju tuto koňaku. Naneseme patrně trochu koňaku na vatovou tyčinku. Teď opatrně, opravdu opatrně, musíte jezdit s tou štětinkou po tom laseru. Takto. Tak. Teďka si vatovou tyčinku otočíme a z druhé strany tou suchou vatou čočku otřeme. Tak. A vyčištění laseru je hotové. Pokud chcete nějak vyčistit třeba ventilátor, můžete vzít klidně vysavač a opatrně přes něj ze zhora přejet a určitě vám ten vysavač prach vyseje. Takže pokud máme všechno hotové, co jsme chtěli provést s PlayStationem, vyčištění, cokoliv, můžeme ho zpátky složit. Takže opět přijde na řadu spodní kryt, tak to položíme a na něj nasadíme celý vnitřek kontrole. Musíte nasazovat ten panel pro ovladače, proto připojení ovladače musíte vlastně nasadit směrem takhle do těch dír v tom krytu a takhle ta zadní část stačí jenom takhle pustit. A mělo by vám to takhle pěkně zapadnout. Musíme zapomenout na zatvaknutí zpátky tohoto panelu pro reset a pro spuštění konzole. Takže tady je vidět takový výřez v tom plastu, do kterého nám hezky zapadne ten panel. Tak, je tam. Neměl by se vůbec hnout, pokud tam je správně. A teď stačí konzoli zpátky zakrytovat. Všechno nám to sedlo pěkně. A zašroubujeme všechny šrouby. Šrouby doporučuji dotahovat křížovým způsobem, jako si dotahují kola u auta, tak nám klid pěkně sedne zpátky, jak byl. Tak a nakonec přijdu zpátky všechny ty čtvercovité krytky na ty šrouby. Mezi těma krytama
je třeba se zmínit o tom, že jsou tady i gumové. Jsou tady z plastu ty krytky i z gumy. Takže ty gumové přijdou na kraje. Vlastně je to vidět na té konzoli tam, kde jsou vždycky na krajích, aby vlastně konzole, když se položí na stůl nebo na podlahu, aby se nevyklala. Takže to bude všechno. A doufám, že se vám návod líbil a pokud máte jakékoliv dotazy, pište do komentářů. Pokusím se všechny zodpovědět. Tak jo, děkuju vám za zhlédnutí. Snad vám návod pomohl. Takže čus.